vysvětloval jsem vlastně jednoduchý principy. Oni se naučili jenom vlastně spájet nějaký kontakty a vlastně to používat bez toho, aniž bych se nějak zanořoval do toho, jak funguje regulátor rychlosti nebo jak fungují ty softwary. Prostě jsem šel přímo nejrychleji k tomu nějakému výsledku. Tou hrou oni si to vlastně ošahali, získali ten kontakt s tím. Asi mi na začátku ukázal nějaké věci, co dělají jiní vlastně umělci nebo i nějaké svoje věci, jako výsledky, kam se dá až dostat. A třeba je to mohlo namotivovat, že by to doufejme připadalo zajímavý. A neměli žádný problém. Naučil jsem je vlastně spájet jednoduchý kontaktní piezo-snímač na druhé straně s jackem. To byl první den, pak vlastně jsem je učil vlastně slyšet nebo hledat zdroje zvuku v obyčejných předmětech, který máme okolo sebe. Takže ten piezo-snímač má takovou vlastnost, že snímá jenom jako hmotu nebo vibraci nějakého materiálu. A tak je to jiný způsob uvažování o nástroji než s běžným mikrofonem. Takže hledáme, jak zní dřevo, jak zní železo, jak zní vibrující struna připevněná na dřevo nebo pružinka. I je možné takto sejmout věci, které jsou normálně tiché. To je velká výhoda toho piezáče. No, tak to pochopili v celku bez nějakých složitých vysvětlování a hned jsem jim dal k dispozici nějaký dřeva, hřebíky, pružinky, struny a v celku automaticky hned začali tvořit. Myslím, že hodně jako bavilo vlastně pracovat s pájkou a vlastně s tím cínem a s tou jako elektronikou. Tam mi nedělal problém vlastně nějaká ta pozornost a pečlivost a myslím, že to pro ně bylo možná trošku náročný, ale proto vlastně ta výzva je nějak motivovala v tomto zvládnout. A vlastně je to strašně dobrý na motorickou nějakou zručnost, přesnost a takovou trpělivost. Že v tom je to jako určitě přínosný. Můžete si jako dva spolu povídat, jako kdybyste mluvili těma nástrojem. Kdy se můžeš přidat. Zkoušel jsem jako dělat laserový mikrofon a vlastně jsem objevil, že pomocí motorků, který my jsme tady jako vyráběli, jako takový rychlý ruce nebo rychlý prsty, pomocí nich vlastně na ty nástroje děcka hráli, tak kombinace toho paprsku a motorku vytváří vlastně přerušovaný signál, který se moduluje potom na tom výstupu ze solárního panelu, jak se to napětí moduluje a vlastně tam normálně ve frekvenci toho motorku tak vlastně zvuková vlna. To je takový oscilátor analogový, kdy se to mění pomocí vlastně toho světla, modulace světla. A je to super jednoduchá věc, to mě na tom baví nejvíc, že vlastně jenom solární panel, na druhé straně jack a je to.
jsem s hudbou začal vlastně jako reálně krom nějakého zpívání dětského v první třídě, že jsem začal chodit na kytaru a to mě vydrželo do té doby, než mě totálně paní učitelka otrávila to hraní, což byly nějaké 4 roky a tam jsem pak úplně zanevřel na muziku a asi na 2 roky a pak jsem objevil vlastně první softwary, Fast Tracker a později Boost Tracker a začal jsem na počítači vlastně tvořit svoje vlastní nějaké tracky. No, jak naučit děti společně hrát, improvizovat, jamovat, zkouším různýma postupama. Prvně jako takový kolečko, že hrají jeden po druhým tichý zvuk a střídají se. A tak, aby vnímali vlastně, z čeho se ten složená vlastně masa zvuku skládá, jak do toho zasahují. To většinou vede k takovému chaosu, že nejsou schopni udržet to pořadí, ale vlastně si to uvědomí, že to je jako úplně nefunguje a to je taky strašně důležitý jako pro tu skupinovou jako improvizaci. A pak jsem používal, a to je úplně nejúčinnější ze všeho, je vlastně hrát se zavřenýma očima, kdy se ten mozek jako přepne jenom do té sluchové roviny a mnohem citlivěji vnímá, jako co se děje a i to, že na ten nástroj hraje poslepu, tak ho mnohem lépe pozná. A tady ta metoda vždycky zafunguje úplně jako strašně dobře. Že se jako ta skupina jako tak stmelí a citlivý vlastně k tomu výsledku, protože jinak ten vizuální impuls často vede k tomu, že vlastně člověk neslyší pořádně, co dělá. Jo? Že jako to vidí, baví ho to z nějakého důvodu, ale skutečně jako slyšení tam třeba je na 50%.